Dobrý den, vítám vás u videa společnosti Foxon. Já jsem David Blecha a v tomto videu vám ukážu, jakým způsobem měříme sítě Profibus ve Foxonu. A postupně si povíme, proč je důležité měřit Profibus, jaké jsou metody měření Profibusu, proč je permanentní monitoring Profibusu naprosto klíčový a na konci si to všechno shrneme. Tak se na to pojďme podívat. Profibus je poměrně robustní síť, ale i tak může občas vypadnout. A to ve dvou hlavních případech. Buď kvůli jedné fatální chybě, nebo v případě kumulace malých chyb. Odstranit jednu fatální chybu v síti není často až tak složité, ale v případě, že je na síti více malých chyb, tak se chyby navzájem ovlivňují a je těžké je všechny odhalit. Právě proto, že Profibus je robustní síť a snese přítomnost více malých chyb, je potřeba ji měřit. A to buď pravidelně, alespoň jednou za rok, nebo v ideálním případě nepřetržitě. Jak už jsem říkal, Profibus je potřeba měřit. A to buď jednorázově, nebo permanentně. Jednorázově se rozumí to, že technik nebo údržbář vezme tester Proficore, pomocí kabelu ho připojí do počítače připojí ho do PLCčka a začne měřit. Tuto metodu ve Foxonu používáme v případě, že nám zákazník zavolá, že mu stojí linka a PLCčko mu hlásí chybu na Profibusu. Naopak permanentní metoda vypadá tak, že se permanentní monitoring nasadí do rozvaděče a ten nepřetržitě zachytává veškeré dění v síti. To se může hodit zejména v případě, že síť vypadává sporadicky a zachytit příčinu výpadku pomocí jednorázové diagnostiky by bylo takřka nemožné. Když se rozhodnete nasadit permanentní diagnostiku, tak dostanete svou síť velmi rychle pod kontrolu a poznáte, jak na tom opravdu je. Navíc, abyste nemuseli každý den kontrolovat stav vaší sítě, tak si jednoduše nastavíte alarmy uvnitř permanentního monitoringu a on vás bude automaticky upozorňovat o veškerém dění v síti. Díky tomu budete vědět o každé jednotlivé chybě včas a dostanete možnost chybu odstranit ještě předtím, než dojde k úplnému výpadku Profibusu. Nasazení permanentního monitoringu doporučujeme vždy úplně každému, kdo si nemůže dovolit neplánované odstávky z důvodu výpadku komunikace, ale zároveň i těm, kteří chtějí mít své sítě pod absolutní kontrolou nebo se chtějí naučit diagnostikovat sítě úplně sami. My jsme se rozhodli používat permanentní monitoring Combrix od firmy Procentek, a to ze 3 hlavních důvodů. Není to totiž pouze permanentní monitoring, ale je to také vícekanálový repeater, který přispívá k lepšímu stavu sítě. Dále, při jeho implementaci do Profibus sítě není vůbec potřeba upravovat hardwarovou konfiguraci PLC. A navíc je to jediný analyzátor na trhu, který je v češtině. Díky tomu, že se na Combrix přistupuje přes webové rozhraní, můžete ho jednoduše připojit do internetu pomocí průmyslového routeru Evon a diagnostikovat tak sítě klidně po celém světě. V případě, že ještě neznáte průmyslové routery Evon, tak v horní části videa najdete odkaz na video. Pokud vás zajímá také nějaká reference, tak v popisku videa najdete odkaz na článek, kde jsme v Hyundai vytvořili největší condition monitoring v Čechách. Sledujeme tam asi 50 sítí Profibus a informace o nich se sbíhají do jednoho dashboardu, který je umístěný na údržbě a údržba odsud monitoruje jejich stav. V případě, že se vám koncept permanentního monitoringu líbí, ale nevíte si rady, tak nás klidně kontaktujte na technickou podporu a my vám s řešením pomůžeme. Nebo pro případnou nabídku kontaktujte obchodního zástupce ve vašem kraji.